som sa zajebal, ale reálne. Ty. Co je rakety, tak 400 damage. Dole je úplne. Máš rakety nejaký? Ja mám, mám, mám. Chceš? No, no, no. Ja. Mám poslední. Ten? Počkej, jo. Na, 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 čekaj. Jsem 3, 2, 1. Dead. Au. Nice. Kolnul mě. Aha, počkej, já nemám hapka, ale. Nic jenom, kolnej. 107. A vibe. Dead. Nice. Toolbox. Myslím sem. Toolbox tady. Nice. On the reboot, on the reboot, musíme padnout, drink stuff. Kill, já spam. Taky? Jo, má high, ale šmejt. To je jedno, ať ho přijde. Řekni, jak můžem double rocket man jenom. Určitě, bodka bejta jedním. Bodka bejta. Má white, dead. 115. Kill min. Dead. Nice. 3, to je jedno. Pojď tady to, řekni. 3, můžem 3, 2, 1, teď. To je bodka. 50 napek mám. Ne, to tam byl nový tým. Jo, další tým. Ježiš, ten jeden má jedno, kámo. Dobrý, tak je to nastaví. Dodaj. No, je ti f***o, protože to nepostavilo zeď. A oni jenom po mě, dej ty typci. No, já to nechám, proč fakt jsou v nás full. Nothing type. A? Už si užívají, third party. Měl tam 4 rakety. Žídej. Nemáš ten kart. Vem kartu, abys je rebootnout, ale nem na ně. Ok. Oba zábrat. O ty vole, tak ten už dělá dosku 90 na mě. To by měl být solo, ale co tam ti byli low jak zmrt, takže zajebali. No. Nice. What the fuck? Já pak se. Já mu držu, chápete? On pořád puše. Jo, pořád někdo puše vždycky. Výpadne za 4 měsíce, čeho se. Nik za poslední za upstream, díky. Čau, bůz. To bylo nesnášené, by se mi stane. Máš si nic na prvý reboot, jak nemůže už. Dobře. Tady mám být ještě brkynutí. Jo, to mám tam všechno. Mám big up. Mne tam bude méně afry. Tak já potřebuji nába, jo dík. Nábít nic, nábít nic. Máš 5? Já jsem měl 3. Já mám, no. 2. Já mám 100 matra. Máme. A spravím nějaký idiot z auta. 4. 20. 24 vibe. To asi 5 dám na ně. Počkej, mám 40 matra, počkej. Trpuju. A brak ještě, jsem ho drapnul. Ha! To je boxy. Beru auto. Beru do hajzlu. Najdou, vystoupil. Je čest. Dobrý, nice. Mám low docela. Já je zkusím vybývat. 50. Dead. Light, light, dead. Nice. Co dělal jako? Boom fight. Pošle raketu, pošle raketu. No, počkej, nabijím. Nevybíhá. Pošle tady, tady, tady. On to držel. Ještě skrek. Nahy. Čiž. Tyva, on tušil, tušil to. On si to držel, tyva. Že tak debžel. Máš pet? Jo, padu.
Počkej, jenom nabiju, ty hraješ performance hru, no. A klasický buildy. To, fuck, jaký fight to tady měl byla, tady. Už letí na nás, to bude nějaký doubleky. Doubleky player. Tak, to jsou hodně zpětlí. On pedne taky možná, teď. A já tam pednu, co dělá? A neutíkal mu? Nebo jsou spolu? Ne, jsou spolu, bohme. Doufám, že ne. Jo, jsou spolu. A to jde někde. No, já si dostanu insta dink prostě. On je u tebe? No. A bojím se, že dostanu vola beam, že je někde za rohem. Nice, big. Já si myslím, že tady gampí. Dostal dink, ten druhý. Kamu, máš nějaký, měl nějaký matro, tam ti? Já mám 100 matra. To je 67. Ne? Aha. A rychle se to vem. Zóna. Kamu, ojoj, ojoj. Kolik je lidí ještě? To je dva, pednu. Čekám na druhý, jo. To letí druhý, nebo tady bude čekat? Nevím, co dělá. Já peruje, peruje. To je 4. Dink! 4, 25 white. 25 white. Má... Já dostávám, ale... Prostě oni nás musí holdit. On měl být mrtvý, jaká já tady dostal tripling od týpka, který znám... Já mám, kde je to last duo, p***ka. To tripling, to je on, to je nový duo, tady to. Ne, to je jeho kámoš, to je ten kámoš. Jo, to duo je vpravo, to duo je vpravo. Počkej, já jsem napadnul, ale dupěšo. Mám jedno. Kámo, ne. Tady dostal dink? Ta vole, fialová, no. Bílá TNT, no. Já mám málo matra, no. Mezi tím stromem. On má taky málo, kamo, on ničil ten strom. 35. 24, crack. Full block, dead. Máš, jo? Nice. Jo. Dobrý, druhý, děkuje. Nula. Oh, zlatý spas, zlatý skar, máš tady zlatý skar. Máš. Hodíš ty sproša? Jo, dík. To je spas, mám. Spavám. Mít. Ale jako kámo, kolik máš pedu? 4, 4, 4. Kde je f***? On neměl ani matro pednu, bitch. Tady je. Tam vpravo je to další do... Ježiš, co dělaj, kámo. Dal crack, kraj. In, in. Co mi dal? Pojď nějaký zlatý spas, to těle. Nejlepší už měli. Bacha na večky vačili. Editi to, editi no, můžeš ty schody, až to bude mít editlí. Až to editne on. Jo. Tu levou stranu editne. Za náma není, ne. Kdo ví? Tady, u mě. 20, kolik? 90. 20, druhý. Co? Máš cenu znova? Máš cenu? Mám jedno. Počkej, já zlepu toho jednoho. Dead. Ne, kde fuck up. Dal si 80 splashů, možná víc. Já sešel jsem to. Až tak, jo. Krekla jich skoro. Ježiš, ani nabil do boxu, po tebou je. Tam boxu je. Na mě finish note. Já jsem minul, dva. Pohra. Nadím přes tu s***nou hlavu. Box master. Dobrý pet, kamu. Dobrý, máš 6 raket, leží tam jenom vyspamuje. On nemůže už mít žádný healy, potom co všechno je znovu. Já jsem neměl u sebe žádný shieldy. A oni 8 měl pednou, víš, to je problém, ale ty typci. Tak tam bude stát. To je jedno, to jsem tam, nice. Normálně, vyposílej všechno prostě. No. Ora. To se zahrává, ale reálně. Tak no. Máš to hápaj, jo? Jo.